Ladies and gentlemen, this is Fight and Talking. This is incredible. Superman landed. Wow. Here we go. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Tomášem Kvapilem a Patrikem Kinclem. Dnešním hostem je naše nejúspěšnější zápasnice Adéla Hanzlíčková. Ahoj. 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 Ahoj, Adéla. Ty jsi začala se zápasem už na základní škole, tak o tom ale slyším poprvé, že by se na základní škole učil zápas. Kde to bylo? To je totiž jediná škola, kde je zápas na škole a je to v Brně na Horáckém náměstí. Je to tam furt? Já si myslím, že už ne, ale nejsem si jistá. Je tam jako pořád sportovní třída, ale ten zápas tam už taky pomalu zaniká. To bylo jako od první třídy nebo od kde? Od šesté. Od šestý. To je hustý, tohle je takový ten styl těch amerických středních a vysokých škol, kdy to tam ty děcka mají. A tyjo, to mně přijde jako zajímavý nápad. Proč myslíš, že už to jako nepokračuje tohle z toho? Nebo je nějaká snaha to zase dostat na školy? Nebo... Já si myslím, že ani moc ne, že to tak jako postupně. Tak to je na vás jako, že jo? No, je to na nás, no. Já se snažím to propagovat, jak můžu, ale to jako nestačí. Nás je strašně málo a to teda reklamě moc nedáváme, no. Nebo můžeš zkusit, jako co ti to přineslo na té základní škole? Protože na základce zase nebyla rozhodnutá, protože budeš dělat zápas, je to tak? No, co já si tak pamatuju, tak od té doby, co jsem to zkusila poprvé, tak mě to tak chytlo, že jo? Jsem jako byla rozhodnutá, že to budu dělat pořád. No. Tak to je super. Čím tě to chytlo, nebo co bylo ten motor pro to? Tak já jsem byla asi od malička taková dost rvavá a jak jsem si zkusila ten normální zápas, normálně s pravidlama, tak mě to začalo strašně bavit. A té doby prostě už jsem byla rozhodnutá, že to chci dělat. Počkej, co to znamená, že jsi byla od malička rvavá? No hodně jsem se rvala, já jsem vyrůstala hodně mezi klukama, se starším bráchou a bratrancem a různě mezi kamarádama, docela jsme se jako rvali, tak to mě vždycky bavilo. Kdo vyhrál? No tak různě jako. Takže zůstala na čuni. Ajajaj. I to patří k životu. Ano, tak. Co ostatní spolužáci, co schodili s tebou na ten zápas, vzali si z toho třeba něco? Že jako teď propaguji co nejvíc zápas na základních školách, jo? Snaž se to prodat, jako, že co vám to dalo, bomba, úžasný a tak. Já si osobně myslím, že je to výborná průprava pro všechny sporty, protože dělá se tam hodně gymnastika, hodně pádová technika, takže prostě ze začátku to není jenom o tom boji, o tom nějakým biflování techniky, je to prostě spíš o té přípravě na ten sport, takže se tam rozvíjí všechny tady ty... aspekty toho sportu, takže jako začáteční sport je to úplně super. Pro ty bojové sporty obzvlášť, ale i pro ostatní sporty si myslím, že to je super. Jo, já v tom vidím úplně to samé. Stejně jako, že to dá dynamiku těm dětem ze začátku, která se rozvíjí jen v prvních letech jako toho života, nebo prvních 15. Takže bych nekecal, nějak tak, ne, Patriku? Nech to bejt, Kvap. Nechme to bejt. Ale zkrátka ta dynamika u těch dětí se vytváří, jako když rostou, takže že to je sport, který ti to perfektně dá. To prostě. Myslíš, že by se mohlo ten trend na základních a na středních školách rozvrhnout tady po České republice? No, já v to doufám. Já jako největší, co vidím já, problém, proč to třeba jako nemůže být, že nejsou ani kapacity lidí, co by ten wrestling třeba trénovali. V Pardubicích nevím o tom, že by byl nějaký wrestlerský klub, tady v Hradci vím, že něco je. A jinak po republice, jak je to v republice? No, dřív toho bylo daleko víc, ale u nás je velký problém, že nejsou trenéři. Takže je strašně malou trenérů. U nás je problém sehnat i reprezentační trenéry. Takže nikdo nechce ani trénovat repre, a natož v těch menších klubech. To je velký problém, no. Kvůli čemu? Teď to byl podporovaný sport vždycky, ne? Kdysi jo, ale prostě doba se změnila a teď už je to tak dostu pozadovaný. Ok, no tak aspoň jakoby judo tam dostal. Judo má asi širší základ. Judo, no, ne? Judo je na tom dost dobře, no. Judo je teď skoro na každé škole, jsou aj nějaký judo školky a je toho strašně moc. Tak, ok. No, tak aspoň, že tak. Ale tak tomu víceméně pomohla ta olympiáda. Já vím, že jo. Před Krpošem, před jeho jako érou, nástupem, to judo taky lehce upadalo a ten to oživil. A bude to asi tedy na vás, abyste s tím něco udělali? Ne? No, to jo. Snažíme se, ale není to tak jednoduchý. Co ze třídy? Věnuje se zápasu ještě někdo? Už nikdo. A sportu? Nevíš. Taky asi moc ne, jako na vrcholové úrovni asi ne. Ok, a budeš odpovídat delšími větami, nebo? Budu se snažit.
No, to jo, myslíš, že kdyby ses nedostala k zápasu přes školu, že by ses k němu dostala časem dřív nebo později sama? Tak to těžko říct, tím, jak je to malý sport, tak se k němu člověk tak jako lehce nedostane. Těžko říct, já jsem zkoušela i jiný sporty, ale myslím si, že k tomu zápasu bych se, jako, kdyby to nebylo takovou náhodou, tak by se k tomu jako nedostala, protože většina lidí ani neví, co ten zápas vlastně je, že to vždycky musím těm lidem vysvětlovat. A to je pravda, a k tomu se dostaneme. A to už bylo delší, že? Tady to ale tak pojďme na tohle. Pojďme. Co ten zápas vlastně je? Protože spousta fanoušků skrz MMA, co nás sledujou, o wrestlingu, o zápase slýchá, že ten má základ ve wrestlingu. Ale co to je ve skutečnosti? Jasně, takže zápas je úpolovej sport. Jehož hlavním cílem je dostat soupeře na lopatky. Pomocí chvatů a různých technik. No a mimo to, že jako hlavním cílem je dostat toho soupeře na lopatky, tak jsou tam potom technické body. To je právě ten problém, jakože tady tohle je docela jednoduchý, jakože je jasný, že člověka musí to dostat na lopatky, ale ten zápas tak vždycky nekončí. Je to prostě, většinou tam rozhodují ty body. A je třeba jeden bod za vytlačení, dva body za přetočení, čtyři body za nějaký hod a ty body se prostě sčítají a kdo jich jako nazbírá víc, tak vyhrává. Takže není nějaký, jakože hodím... jako v judu hodím ipon, je konec zápasu, vyhrál jsem. Ne, tak to nefunguje. Pokud ho neudržíš na lopatkách, tak prostě máš jenom 4 body a zápas jde dál. A pokud jo? A no, pokud ho udržíš na těch lopatkách, tak je konec. Tak je konec. Jo, jo. Jak dlouho ho musím držet na těch lopatkách? Tam není jako nějaké počítání, jakože jak v boxu jako do 10 a tak, ale tam je prostě, aby viditelně kontroloval v té pozici. Jo, to znamená, že pak se tam jako tak divně kroutí, prohejbaj a to je, jo, to už se nepočítá. Jo? To je jako mostování, no, dokud jako seš jako nějak na té hlavě a nejseš prostě na obou lopatkách, tak se to nepočítá. To je takový podvod, ne? To je podvod, no, to taky vidím jako podvod. Jak to, že, tak to je fake, normálně ho hodím, je na zemi, držím ho na zemi a tím, že jako jenom na hlavě, no, tak on je kontroloval. Ale není na lopatkách. Toho jako nekontroluješ, no, je prostě ještě není v té pozici. To vidím já jako. No jasně, jasně, takže jste si tam našli nějaký jako vochcávačky pravidel a... Je to těžký někoho hodit a podržet to na těch lopatkách přes ten most? Je vlastně, moc se to neděje, ne? Že máš nějaký zápas vůbec na ukončení někoho na lopatkách? No jasně, já mám asi většinu, já mám takovej chvat, který se blbě i mostuje, jakože, že se to blbě dá vypíchnout tím mostem, takže... Mám docela hodně jako zápasů ukončených na lopatky. OK. Když to nerozhodně? Tak tam je to takový složitější. No. Tam buď to vítězí ten, kdo dal jako poslední body, nebo kdo udělal jako body s vyšší hodnotou, že třeba hodil 4, tak prostě vyhrává on. Jak dlouhý jsou kola vůbec? 2x3 minuty. Rozdíl mezi volným stylem a řecko-římským zápasem. Jasně. V řecko-římském se nemůžu utočit na nohy. Takže je to takový jako osekaný. Že nemůžou se ani podkopy, jak třeba v judu, a nemůžu vůbec jako znám, asi nic nesmí. Aha. Takže všechno jde jakoby přes hlavu, přes ty záručáky a tohleto, jo. Přesně. A na zemi rozdíl? A, no na zemi taky se nemůže jako na nohy, tam prostě je to všechno. Okay, ale v volném stylu jsou tam nějaký páky vůbec? Něco se... Páky se nesmí. Nesmí se škrcení, páky, údery, kopy. Škrcení jediný, co se může, tak prostě, když zabíráš jako z vrchu hlavu, tak to musíš chytit i s rukou. Jakože dá se udělat, že chytneš jako hlava, ruka, tak to jako trošku přidusíš toho soupeře, ale když to chytneš bez té ruky, tak už je to faul. Aha. Slyšel jsem výraz folk style wrestling, slyšela jsi to taky někdy? Jo, slyšela, to je jenom v Americe a takovou přímě těm pravidlům vůbec nerozumím. Takže to je další jako odnož? Jo, to je další odnož, no. Aha. Tam jsou úplně jiný pravidla a nevyznám se v tom úplně. Jasně. Hele, co mě zajímá, je ten váš úbor, hele, to je šílenost. To je špatný, no. Jsem si toho vědomá, ano. To je blbý, to si myslím, že mám taky docela odlákavá fanoušky, no, že... Pardon. Že kdyby se s tím dalo něco udělat, tak by to bylo docela fajn, protože... Tako... A kdo to může zmínit, nebo tak když ty jako zástupce, nejúspěšnější česká zápasnice to vidí dost podobně, tak to asi vidí i spoustu zápasníků dost podobně, ne? Mm. Kdo to může zmínit, nebo... To asi naše taková mezinárodní federace to může změnit, no. Není zatím jako snaha, Česko nemá teďka moc velký slovo.
vzhledem k tomu, že tak nemám jasně, moc tak, výsledky tak, a tak. Tak ale... si nemyslím, že by to bylo jenom jako v Čechách, ne? Že jako pár zápasníků i po světě to musí vidět dost podobně, protože jako upřímně je to zvrácený trošku. Jako co si budeme, já jsem na to jako docela zvyklá, protože jasně. To vidím dnes a denně, ale lidi, co jsou jako mimo ten sport a vidí ty naše plavečky, tak z toho mají jako trošku srandu, no. Což chápu, jako není to zrovna. Nemůžeš jim to mít ani za zlý, no. No nemůžu, já jim to právě nemám za zlý. To se dá dělat. A to se v tom jako dobře trénuje, nebo jak to jako vymysleli původně? Jako koho napadlo mít takhle jednodílný plavky na Řecku Římské? Protože jako tam nic jako nezavazí, nemáš se za co pořádně jako chytnout, tak on ten, v tom prapůvodním zápase tak zápasili nazí, ale to... Yeah. To by úplně asi nebylo úplně ono, takže se vymysleli potom tady tyhle drezy, které jako tě nějak neomezují v pohybu, nebo tě nikdo jako nemůže za to pořádně jako chytat nebo tak, ale takové esteticky to nevypadá úplně hezky, no. To se shodneme na tom. Co říkáš na to, že mám jméno wrestling vzal, ten americký wrestling, kde lidi mají masky, mlátí se židlama a tak? No, tak to je něco hroznýho, že, protože... No, kolikrát... Teď tam máte rondu, proč je to hrozný? Teď ronda vrstle no, tak to není ale žádný bonus jako vůbec. To je hrozný, zrovna včera jsem viděla nějaký její video z toho a to je jako čistá hamba, to je hrozný. No, to se mi vůbec nelíbí, protože když to někomu jako vysvětluju, co dělám za sport, tak řeknu jako zápas a to nikdo jako neví a v čem jako zápas, jako co to je jako, jasně, že zápasíš, ale jako v čem. Tak vždycky jako to vysvětluju a pak třeba jako zkusím říct wrestling, že by se někdo jako chytl tady toho názvu a to ti lidi samozřejmě pochopí, jako že dělám tady toho, že se mlátím židlama v masce a hraju to divadlo, takže z toho vůbec nejsem nadšená, jako že se to jmenuje stejně. No to byl perfektní díl South Parku, jsme se o tom bavili společně, tak kdo to nevěděl, tak doporučuji se podívat, co jste dělali. Ne, to je fakt úplná bomba, to fakt stojí za to, tam jste dělali por. Srandu, že šli dělat řecko-římský, on jim ukázal, co to je, a říkal, že to je gay porno, v těch náčelníkách, víš co, tak fakt hrozná sranda, stojí za to. Pojďme k tobě, zajímá mě nějaká příprava, tréninky, tvůj týdenní režim, když jsi v nějaký jako přípravě na důležitý zápas. Jak to vypadá? Tak když jsem v té přípravě jako už třeba pár týdnů před zápasem, tak jsem většinu času na žíněnce, když mám takový přípravný období, když mám dlouhou dobu před zápasem, tak je to spíš jako posilovna, běhání a tak. A když už se blíží ten zápas, tak už většinou jenom pilu techniku, nebo mám ty kontrolní boje a tak, jakože už to nejde tak jako do objemu, je to spíš prostě zaměření na tu techniku. A ty tréninky jsou takový kratší, intenzivnější. No tak pojďme si to rozebrat. Máš 3 týdny do zápasu. Mm-hmm. Jak bude probíhat tvůj den třeba, řekněme, ve středu? Dobře. Tak. Jdu na trénink. 9:30 klasika. A dám si nějakou rozcvičku, trošku se rozhýbu. Dám si nějakou gymnastiku na rozhýbání. A... Můžeš přemet? Přemetu mým. A myslel to? Vzal to mým. Vzad? Sakra. Chtěl jsem nějakou ohromit tím, že to umíš, jo? Já to neumím. Aha, tak to. No. Tak a potom jdeme na tu techniku, no. Mám tam většinou k sobě trenéra a ten mi ukazuje, na co se mám jako, na co se mám zaměřit a drillujeme tu techniku a potom máme prostě sparingy, máme boje. Když máš ten týden nějaký, máte každý trénink s nějaký sparingy, nebo to je rozdělený? No ono je to tak různě, no a většinou, když mám před nějakým důležitým zápasem, když jde třeba o mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak jsem někde v zahraničí a tam je to podřízený tomu státu, ve kterým zrovna trénujeme, takže je to dost různý. Mm-hmm. Nejlepší soustředění? Nejlepší soustředění. Obecně, kde jsou, jestli to můžeš rozdělit podle zemí, kde opravdu tě to baví, kam jedeš ráda a kam se ti zase třeba nechce. Jo. Tak já asi nejčastěji jezdím do Polska, protože tam je těch zápasnic hodně a tím, jak tam jezdím často, tak tam mám spoustu jako kamarádek a je tam občas i sranda a tak. Ale nejlepší a zároveň nejtěžší soustředění tak jsou asi na Ukrajině, kde je to fakt na vysoké úrovni a ty soustředění tam bývají fakt jako hodně těžký. Ale
zároveň mi to nejvíc, nejvíc dá do té přípravy. Mm-hmm. Ale jak to je u vás? Já když někam vyrazím na sparingy poprvé, tak je to vždycky strašná řehole. Každý prostě tě chce tě sundat, chce ti ukázat, kde máš to místo. A když tam přijdeš jako po druhý, po třetí, tak najednou už to jako kámoši, už je to jako v pohodě. Je to dost podobný? Jo, tak to máme podobně, no. V těch úpolech vlastně. Já jako to si pamatuju svoje první soustředění, když jsem začínala zápasit vrcholově v reprezentaci, což bylo v 19, tak jsem tam byla na prvním tréninku a ty mě tam tak byli, že jsem normálně vrečela, jakože to bylo fakt hrozný, že mě vůbec nešetřili a potom postupem času, jak jsme se jako nějak znali, tak to bylo už takový mírnější, ale to bylo hrozný, to se mě úplně vrhlo do paměti, jak prostě se tam na mě jako střídali, víš, takový ty nástupy po několika minutách a to jsem fakt chcípala, to bylo strašný. Jo, to jakoby bývá. Většinou já třeba, i když někam vyrazím, když třeba lítám do American Top Teamu, tak první týden ještě s tím přeletem je takový jako fakt strašný, že první týden si říkám, sakra, co tady na týžděnce dělám, teď já jsem úplně jako o tři třídy jako jinde nemám tady. Takže než se jakoby najedeš, než se srovnáš, pak už je to jakoby super. Jo, tak to mám stejně, no. Jo? Znám. Jak si bojuješ v té hlavě teda? Snažím se tvářit, jakože to je v pohodě a pak někde v koutku si pobrečím, že to je v prdeli, že tady tohle nezvládnu, ale pak to vždycky jako nějak OK, ale já tam super recept, já jsem byl, to bylo vlastně v Jackson Wingu, tenkrát v Novém Mexiku, tak mě tam poházel mladěs, vypadal tak na 15 let, půl fakt jako dobrý zápasník a naházel mě třeba na 3 metry, přeháním lehce, na 3 metry bylo vidět, že dělá ten nástup, říkám, dobrý, to odbráním, dostal se ke mně, už jsem letěl. Tak mě tam šikanoval celý trénink. Odcházel jsem zlomený a nějak jsem se z toho jakoby sebral a další den byl komplet sparring, z postoje to začínalo. Tak se řezal. Vrátil jsem mu to. Ale strašně. A nehodil tě, jo? Nehodil, čověče. Nějak jako se k tomu nedostal, přestal jakoby házet. Vlastně i Jirka Procházka tam byl, mu to říkal, hele, proč neházíš, ten vresnik máš dobrý a jako nevím. Ale to mě jakoby pomohlo a přesně tohle jako se snažím praktikovat. Když mě někdo někde jakoby dává v nějaký složce, tak říkám, že mu to vrátím potom na dalším tréninku. Tak to je super, no, ale tady tohle, a bohužel. Můžeš jí to vrátit, buď to ve wrestlingu, nebo ve wrestlingu třeba. No. Nebo až půjdem z tréninku, tak bych vzal něčím majznu, nebo tak něco. No, a hele, a tak řekni nám, kolik tak tréninku absolvuješ do týdne, když máš jako přípravu před důležitým turnajem a když ji nemáš, třeba teďka. Teďka si říkáš, že žádný turnaj nejsou, tak kolik tak zvládáš tréninku do týdne teď, a když tak před turnajem. Tak teďka v tohle období, tak jich mám o něco méně, tak mám třeba 7 tréninků a normálně je to třeba 10, když je to před nějakou velkou soutěží. Jasný. A kolik z těch tréninků, 7 nebo 10, je jako věnovaných třeba kondici nebo posilování a kolik čistě tomu zápasu jenom? Já to mívám většinou tak, že dopoledne mám takovou spíš kondici nebo posilování a odpoledne zápas. Tak to mám většinou. Jasný. Ale tak nevypadá, že cvičíš jako nějakou... Nevypadá, že... Nepřeháníš to s těma činkama. No, ne. Hele, jeden z častých ukazů, když někdo začíná dělat wrestling a zápas je, že to je extrémně fyzicky náročný, že ty lidi umírají prostě po chvilce. Jak udělám kondici na házení? Jak probíhá ta kondiční příprava? To mě zajímá. Na házení kondici? Krom toho, že musíš to, no, já nevím, co jiného ti na to no, poradit. Máš nějaký kondiční trénink, kde se soustředíš jako na kondici, ne? Mimo zápas, nebo ne? Nebo jen posiluješ? No. Říkáš si, že chodíš běhat, ne? To moc ne, ale chodíme jednou týdně na schody, to teda jako nesnáším těžce. Jdeme vždycky na ty schody, tak na 2x8 minut a potom jdeme plavat. Ale tak to je tak jako jednou týdně, no, ale jinak... Jinak spíš ta posilovna, běhání občas, já to běhání moc taky nemusím, že chválím. Tomu moc nedávám a vždycky se jdu akorát jako vyklusnout tak lehce, ještě s někým u toho kecám a tak, že těm běhům moc nedávám. Co mě zajímá je, jak moc wrestling je o síle? Docela dost, ale neřekla bych, že to je úplně to hlavní. Že tam je spíš důležitější ta technika, taktika toho boje, načasování a takže rozhodně bych neřekla, že je to hlavně o síle. Ale samozřejmě, když nemáš tu sílu, tak seš taky nahraný, že můžeš mít třeba techniku, jakou seš, ale když nemáš tu sílu, tak seš v háji.
Hele, jakoby pro mě, kromě techniky a síly je wrestling a judo vlastně i dost jakoby taková citová záležitost, že prostě musíš vědět, kdy se tam jakoby dostat. Přesně, jo. Hlavně to svoje tělo musíš jako dobře cítit, musíš přesně vědět, v jaký moment, kdy, kam zatlačit, jak. Jakože na tu techniku je to fakt náročný a musíš to mít nadrilovaný a musíš ten pohyb cítit. V tomhle je to dost náročný. Musíš vědět, kde ten soupeř má to těžiště, dostat se k němu pod něj. Jak se dá tohle teda natrénovat? To je jedině tím zápasem, no. Jedině tím, že prostě se pořád jako reveš, pořád to zkoušíš, jako že to nejde jako nějak nastudovat, načíst, to prostě si musíš zažít a musíš zkoušet. A taky je důležitý u toho sportu prostě střídat ty partnery a zkoušet prostě v různýma typama té postavy. Že třeba já úplně nesnáším, když je někdo malej podsaditej, že pořádně jako nevím, co s něma, ale musím s něma trénovat, abych věděla potom jak s takovým typem postavy zápasit na závodech. Jasně. Takže malý tlusťochy jako je Kvápa nemáš ráda. Jako nemám, to nesnáším. Ale to je nehoditelný. S těma se blbě zápasí. No. Vlastně, ty, kdo má níště žiště, tak má jako lehkou výhodu, ne? Že to musíš dostávat no, tam hůře. Jasně, jako blbě si mu točí na nohy, protože jsou nízcí. S těma špalkama se blbě zápasí. No. Pověz nám něco o výživě. No. Já té výživě tolik nedávám, dřív jak jsem musela hubnout, já teď chodím váhu do 68 kilo a mám kolem těch 72, 71 a tak. A předtím jsem chodila 63 a vážila jsem jako podobně jak teď, takže jsem hubla docela dost a musela jsem to pořád držet trošku jako zkrátka, že jsem se nemohla tak jako nadspávat a dávat si pozor na to, co jím a aby mi ta váha moc nelítala, ale teď jsem jako v pohodě, jakože můžu si jíst, co chci, jediný, na co si dávám pozor, tak abych nejedla něco jako těžkýho, aby mi z toho na tréninku nebylo blbě, ale snažím se jíst zdravě, samozřejmě, jako nemůžu být už živá na nějakým fast foodu nebo v nějakých takových nesmyslech, že bych pak z toho neměla žádnou energii a tak, takže se jako snažím, ale nemusím se nějak omezovat, že nemám. Proč jsi přestoupila do té vyšší váhové kategorie? No, protože nám se měnily ty váhové kategorie a místo té mojí 63, tak tam dali 62. A to už jako bych nezhubla, protože už ta 63 byla pro mě dost na krev. Jakože to bylo fakt těžký to zhodit, těch 6-7 kilo, to už není žádná sranda. Ještě u těch holek je to trošku těžší, mi přijde. A navíc tam udělali takovou změnu, že předtím jsme to měli tak, že jsme měli jeden den vážení a další den jsme zápasili. A teď to změnili tak, že se zvážíš a hned asi za hodinu a půl jdeš zápasit. Což právě udělali proto, aby ti lidi tolik nehubli. A podle mě je to naprosto správný krok, protože to tě jako tak vyždím a pak už je to jenom spíš o tom, jak ten člověk se dokáže jako vrátit na tu svou původní váhu a je to strašně nezdravý. Jo, jasně. Ty jsem nevěděl, že už i na mezinárodních soutěžích je prostě vážení v den zápasu. Jo, všude. Okay. Já vím, že v Americe se tohle hodně kritizovalo, že vlastně ten systém, co má teď MMA, převzali právě z wrestlingu, ale že ty borci prostě schazovali, já nevím, co měsíc takovýhle jako dardy. No, čili jasně. Ty turné jako za sebou. Že to je jako masakr. V tom MMA to máš přece jenom čtyřikrát do roka jakoby strop. Tak se to nějak dá, ale ten wrestling právě kritizovali tímhle s tím, takže už si to nevěděl. Teď už si to nikdo nedovolí právě hubnout takový nesmysly, protože to by tě zničilo, kdybys hubil třeba 7 kilo a pak měl jít hnedka zápasy, vlastně, tak to nedáš. To je nesmysl. OK. Hele, zajímá mě tvoje cesta na mistrovství světa, kde jsi vyhrála bronz, a na mistrovství Evropy, kde jsi měla 3x stříbro. Jo. Pojďme na to. Dobře, takže asi začneme tu Evropou? Čím chceš? Co je pro tebe nejcennější, nám spíš pověz, a tím začni. Jo, dobře. Ne, to nejde, musíme pomalu. Tak od toho nejmín cennýho. Tak, jo. Tak to budou asi ty 3 stříbra. Na tom ti nezáleží vůbec, jo? Ne, že by mě na to nezáleželo, ale je to takový nejmín cenný tím, že je to jen do 23 let, že to není seniorský a to prostě se nebere tolik, jako ta 23, jako ty seniorský. A to jsem vlastně vyhrála to stříbro 3x po sobě, ale třeba když se zpětně dívám na ty zápasy, tak z toho jako vůbec nejsem nadšená, protože
jsem ještě ten zápasnický styl neměla moc vymakaný a vyhrávala jsem většinou takový svůj chvat, to se jmenuje klapačka. A je to prostě, když útočíš na nohy a nějak si ti to nepovede, zůstaneš tam a ta soupeřka ti tam nechá ruce, tak si je prostě jenom klapneš a vyklopíš to na záda. Takže moje zápasy vypadaly tak, že jsem dostávala jako docela bídu a potom se mě tam nachytala na tu klapačku. Takže na tyhle zápasy jsem nebyla tolik hrdá a když jsem se na ně třeba koukala, jsem se tady trošku styděla, takže to byly takové jako ušmudlaný medaile a moc na to pyšná nejsem. No a ten bronz z toho světa, tak to bylo už jako o něco lepší, protože prostě to bylo mistrovství světa a některé zápasy tam už byly, jakože vypadaly trošku k světu. A navíc jsem tehdy musela hodně změnit styl svého zápasu, protože 2 týdny před tou soutěží, tak jsem chytila zánět ledvin a bylo to fakt jako hrozný, že jsem prostě nemohla stát z postele vůbec, měla jsem antibiotika a už prostě všichni mě přesvědčovali o tom, ať se na to prostě vykašlu, že to nebudeme pokoušet a tak jsem pořád přemlouvala, ať mě tam pošlou, že do té doby budu v pohodě a je to moje poslední 23, protože pak už budu stará. Tak jsem je nakonec nějak jako ukecala, odjela jsem tam a musela jsem si to úplně změnit v hlavě, protože předtím jsem to měla spíš takový, že jsem furt jako útočila, furt se to snažila jako hodně fyzicky jako odzápasit, ale teď jsem nemohla, že? Protože jsem byla úplně hotová z těch antibiotik, takže jsem si spíš tak jako vyčkávala, hodně jsem jako nad tím přemýšlela, než jsem někde zaútočila, jsem si prostě čekala na ten správný moment a ten zápas vypadal potom úplně jinak, no. Líp o něco. Takže se to naučilo trochu překopat styl, nebo té doby už. Přesně, a od té doby zápasím jinak, no. Snažím se o tom víc přemýšlet a dávat si trošku jako pacha na tady to. Ty jsi často zmiňovala, že ses dozvěděla Warrior měsíc před. Jo. Jak to? No, to bylo hrozný, protože mi nevyšly ty kvalifikace. Máme vlastně kvalifikaci takovou, že prvních 5 míst z mistrovství světa tak je automaticky kvalifikovaných a potom máme 3 kvalifikační turnaje. V té době teda byly 3, teď jsou už jenom 2. A já jsem na tom mistrovství světa, tak jsem byla nějaká, myslím, 8. A potom na těch kvalifikačních turnajích, tak jsem to prostě nedala, tam jsem to docela projela. Taky to bylo hodně tím, že jsem dost schazovala, to jsem chodila ještě tu 6-3. A ty kvalifikační turnaje byly jako tam bylo rozmezí týdnu, takže jsem to musela držet na té 6-3 a byla jsem úplně vyždímaná, jako na té ženice jsem nepředvedla nic. Takže potom prostě projela jsem kvalifikaci výborný, tak už jsem na to plně kašlala a jela jsem někde na dovolenou a chlastala jsem a jsem se povalovala a nic jsem nedělala. Fakt jako, že jsem si říkala, no tak teďka dlouho nic nebude, bude olympiáda, pak bude dlouho volno. A pak už jsem prostě měla nějak jako podovolené. A z ničeho nic, když jsem byla na soustřední Madridu, tak mi volal trenér, že z Balce jedeme. A já úplně, co, kam jedeme? Na olympiádu jedeme. Tak jsem jako tomu nevěřila, ne? Jako, že to si ze mě dělá srandu, tak jsem byla taková jako naštvaná, že si ze mě dělá takovou blbou srandu. A pak mi to začali volat i lidi jako ze svazu, jsem to musela nějak přijmout tady ten fakt, tak jsem byla trošku jako zděšená, protože jsem neměla vůbec natrénovaný. Byla jsem tlustá, neměla jsem absolutně to hlavu na to nastavenou, takže jsem na to nebyla vůbec připravená a takhle to potom dopadlo. No a, no a co se stalo, že jsi tam teda jela? Jo, to byla totiž dodatečná kvalifikace, nebyla to přímo divoká karta, protože tu divokou kartu to si tam prostě ten stát také jako nějak určuje, ale byla to dodatečná kvalifikace, takže tím, že já jsem byla na tom 8. místě a ty holky, co tam byly třeba jako ještě nade mnou na tom mistrovství světa, tak se kvalifikovali na těch kvalifikačních turnajích, takže prostě šáhli po mě a dodatečně mě tam napsali do té váhy. Mm-hmm. Zajímavé. Mm. Jak se ti odcestovalo takhle jako do Ria, teda, když jsi nebyla úplně jistá svojí formou? Těšila jsem se na to, ale zároveň jsem z toho byla docela jako podělaná. Jako věděla jsem, že nemám vůbec natrénovaný a že to prostě vůbec nebude lehký a v té době taky jsem nezápasila tak dlouho jako na tady téhle úrovni a vůbec jsem se na to necítila. Kolik ti bylo? 22? 22 čerstvě, no.
A ty si říkala, že jsi na to mentálně nebyla připravená hlavou. No to vůbec ne. A za ten měsíc se s tím pohla? Dokázala jsi to přenastavit? Nebo ne? Nebo ne? Ne vůbec. A mně přišlo ještě, že to bylo horší a horší. Začali mě najednou psát strašně moc jako lidi, jakože lidi, kteří mě 10-15 let neviděli, tak prostě mi pořád pípal ten telefon a byla jsem z toho strašně jako nervózní, že no prostě se to pořád akorát zhoršovalo, jakože jsem se s tím úplně nesrovnala. No. No a jaká byla ta nakonec atmosféra na olympijských hrách? Jako bylo to super, no, ale já jsem si to moc neužila, protože jsem tam zase musela jsem hubnout docela dost kilo a nějak mě to nešlo dolů, jak jsem byla v tom stresu. A pak jsem z toho byla tak jako v nervu, že jsem si to tolik neužila. No, pak jsem odzápasila a to mě, počkej, nepřeskakuj, mě zajímá to, jak najednou seš prostě v té velké hale, v tom vašem sexy úboru a nastupuješ do toho prvního zápasu a říkáš si, ty vole, to jsou olympijské hry? Jo, tak tohle mi přesně běželo hlavou a ještě mě začalo běhat hlavou, jak prostě se všichni na mě koukají, že ti kamarádi tam u těch živých přenosů u televizi a tohle mi začalo lítat hlavou, což je jako špatně, když nemáš ty myšlenky koncentrované na ten zápas, tak to nemůže dopadnout dobře. No taky to nedopadlo, že já jsem byla celý zápas úplně zatlá, úplně v nervu, hala byla totálně narvaná, vůbec jako jsem to nezvládla, no. Byl vlastně nějaký první takovýhle velký turnaj, kde fakt byla narvaná hala, byla nějaká takováhle atmosféra, nebo už to zažila někde předtím třeba z toho mistrovství světa? Jo, už jsem to zažila, my jsme měli třeba mistrovství světa v Uzbekistánu, jo. Kde ten zápas je jako hodně populární, tak tam to bylo taky narvaný. A tam bylo snad ještě víc lidí, než na té hale na olympiádě. Co se stalo, že tě takhle jako, spíš ty fanoušci jako doma, který na tebe vytvořili? Jo, jo, to spíš jako takhle to lidi tolik nezajímá, že mám třeba mistrovství Evropy, světa. Kdybych z těch soutěží dovezla placku, tak to nikoho tolik nezajímá, ale prostě ta olympiáda je úplně něco jiného. To je v našem sportu úplný vrchol. A je to jako největší šance ten sport nějak zpropagovat. Stejný, jak prostě měl ten Krpálek, tím jeho zlatem, tak se to judo tak zpropagovalo, že to vyrostlo strašně. A kdyby se něco takového povedlo u nás, tak by to byl obrovský skok. Tak furt se mě to všechno honilo hlavou a vůbec jako, mi z toho nebylo dobře. No. To nemám ráda, takový tlak. To je jasný, to je jasný. A zase na druhou stranu dobrá škola. Co si z toho odneseš teda, z té zkušenosti? Dokážeš to nějakou, nebo to zase jako se může, podaří se ti kvalifikovat do Tokia a ta atmosféra bude jakoby stejná, budou ti zase ty lidi psát? To je jasný, no, teď už asi na to budu líp připravená, už jsem si na nějaký takový tlak asi víc zvykla, že to nebude tak hrozný. Ne? Snad, doufám. Zase budou, já to vidím, ty komentáře, no jo, zase Hanzlíčková, stejně posledně v Riu nic nepředvedla. Jo, no ale na to jsem taky zvykla a jako ti lidi potom, jak jsem to projela, tak se dostávala strašnou sadu. A to nebylo už takový ani, že lidi mi to psali do zpráv, to jako... No to jsou lidi zvyklí, ale normálně, že jsem třeba seděla někde v Brně na zahrádce a Bore za mnou přišel a Dar, ty jsi to pěkně posrala na té olympiádě. Až takhle, jo. Jo. Jakože lidi byli docela jako ostrý v tady tomu. Rozumí to. Tak se zeptal, jak dopadl on? Se mohla. No, nebo suplex rovnou. Vidět. Jo. To jsou hovada, tyjo, to jsou hovada. Dole u ti kafe, dáš si? Dám si, děkuju. A tak ty si říkáš, že teďka se tam nastupoval jako s nejlepší psychikou a když nastupeš do jiných turnajů, tak s čím nastupeš do zápasu? Jdeš vyhrát za každou cenu, zajímá tě jenom vítězství nebo spíš se soustředíš na výkon nebo jak to tam máš? Já si vždycky říkám, že si to jdu hlavně jako užít. Mě ten sport Ježiš, jako to fakt... jsou ty vat úplně. Ne, ale... tak počkej, proč to nesnážíš? Tak jednak to znám doma od manželky z volejbalu, že přijedou třeba dostanou klepec. No ale my jsme si to užili, byla to pěkná hra. No. To nejde tak si jako užít, jako, když si jdeš někým jako... Ok, no, tak když si jdeš zahrát volejbal, tak si to ještě můžeš jako užít, jako, že, i když by mě stalo, že prohraješ. Ale když si jdeš někým porovat, tak to prostě si to nejdeš užít, ne? To jako záleží na tom pohledu, já si to fakt jako užívám, mě ten sport prostě baví, tak si to užívám. Samozřejmě, že chci vyhrát, ale jako když se koncentruješ jenom na tu výhru, tak tě to podle mě docela svazuje. Ne? Okay, já nevím, na debatu. Každý to má jinak, no, ale já třeba jako se nesnažím koncentrovat jenom na tu výhru, nebo prostě nemyslet na to takhle, ale prostě si to jako si to užít. Jdu si to užít.
Okay, takže Rio jsi neužila nebo užila? To jsem si neužila vůbec právě. Jak to? Co se tam dělo? Pojď, tak ten zápas si musíš pamatovat, ne? Sede tě to, že se o tom bavíme trošku? Trošku, jo. Ale jako letím to zvládám v pohodě, ještě do toho můžeme chvilku rejpat. No, nebyla jsem vůbec koncentrovaná. Byla jsem strašně svázaná a já už si ani pořádně nepamatuju, co já jsem tam dělala. Jsem se na ten zápas snad ani nikdy nepodívala, protože vím, že to bylo hrozný. Můžu se na to podívat? Ne. To už nepřeháním, jo? To ne. Prostě i lidi mě psali, jako, že tak to byl tvůj nejhorší zápas. A já jsem jim musela dát za pravdu, protože... Ale jasně, ale tak ty cítila. Lidi, víš, jak na to koukají třeba z trojvilny nebo z gauče doma a najednou nevědí, co prožíváš ten tlak, kurňa, od těch lidí, najednou to tam máš jako naservírovaný a najednou ty tady vlastně bojuješ o to, že svůj sport, který tě baví, který tě naplňuje, můžeš vytáhnout prostě do popředí. Mm-hmm. Buď to někdo jako tam má a povede se mu to, anebo tě to přesně tě to jako sežere, no. Přijde plnc. Co Tokio? Tokio nevím. Já jsem byla zrovna na soustředění na Ukrajině a měli jsme asi za 3 dny odlítat na první kvalifikaci. Přišla prostě zpráva, že se to ruší a všechno se ruší, korona. Takže nám to stoplo kvalifikace a přesunuli se teda na příští rok. Na stejný termín, takže někdy ten duben, květen, ale uvidí se, no, jestli... A teď jestli nic neprobíhá, žádný turnaj, všechno ne, nic neprobíhá, naše federace, jako aby nás asi trošku uklidnila, nebo aby jako vypadali, že něco dělají, tak tam hodili mistrovství světa někdy na prosinec. Ale dost o tom pochybuju, že se to uskuteční. Kde by to mělo být? Myslím si, že Finsko. Tam pojedeš. Jestli to bude, tak pojedu, no, ale spíš jako počítáme s tím, že to neproběhne. No jak se připravuješ na něco, že počítáš s tím, že to neproběhne? To nejsou moc jako dobrý. Tak ne? Ale říkal, že by se připravovala, ne? Tak teďka nejseš jako ve fázi přípravy, nebo seš? To by no, A neměla bys bejt takhle? No, takhle, spíš. Trénu mám takový jako udržovačky, ale nedávám tomu jako úplně 100%. Co je? No, blíží se mistrovství světa, ty máš udržovačky. Ale v prosinci. Ale to mistrovství světa, když máš září. Čas. Ne, jako se neflákám, že jo, trénuju normálně, ale... Ne, ještě to líp. Až bude jistý, že to bude, tak do toho pořádně šlápu. A to už je, ne? Ti to oznámení, máte datum. No jo, ale tolik se toho zrušilo, to oni tak jenom plácli. Já si myslím, že to nebude. Vidíš to, rozumíš tomu, pak ten zápas má k něčemu vypadat tady. Pak máme vozit medaile. No, to všichni tak u vás k tomu přistupujou. Jako, že to... Ale my normálně trénujeme. Jo, to už jenom chtěli. Jako ne to. Dneska máme udržovací trénink, dáme pár kliků. Hrajete fotbálek? Jo, kluci hrajou furt fotbálek, teda spíš nohejbal, že to máme jako přes jiněnko. Mistrovství světa, oni si hrajou fotbálek a nohejbal. A já to teda nehraju, že jo, protože... Se do toho netrefíš. Mně to nejde, no, já jsem strašný kopyto, jako cokoliv, v čem je nějaký balón, míček, nebo něco takového, tak to je úplně špatný. Teďka v téhle fázi, kdy teda máš udržovací, máte furt nějaký nový... Udržovací příprava na mistrovství světa. Ano, udržovací příprava na mistrovství světa. Máš furt nějaký techniky nový, který se učíš, nebo drilluješ furt jako ty samé věci dokola? Protože co já vidím jako na Instagramu, tak jako u wrestlerů, jako ne u vás, ale jako všeobecně, že to je furt jako to samý, že jako furt drilluje jako do zbláznění, furt ten samý jeden takedown a tak. Mm-hmm. Máš to taky tak, že děláš třeba 1000x double leg za týden? Moc ne, já mám ráda takové jako nezvyklé techniky, že mám nějaké takové svoje vychytávky a furt se snažím si najít jako něco nového, na co ty soupeřky nejsou připravený, že mám takový docela jako netradiční styl a furt se snažím vymýšlet nějaké takové vychytávky. Jo, jsem tam, jo. Jakože nakoukávám nějaký zápasníky, který se mi líbí a ty techniky si pak zkouším. A naučila ses něco takhle přiznat? Jo, docela jo. Jako nějaký vychytávky jsem tam pochytila, ale... Ale většinou jako, že mě to někdo ukáže, někdo z trenéru nebo nějaký kamarádi. Jasný. Kdo je taková inspirace? Pro mě asi je to Saitiev. Nevím, jestli ti to něco řekne. Tak se v tom asi moc neorientuješ a ty? Já. No, tak asi ten, to je taková... Ale jdu si ho na YouTube.
toho si najdi, to je strašně hezký styl toho zápasu, že to je fakt jako krása pohybu, že ten přesně jako je takový jako klidný, ale prostě když jde do toho útoku, tak se mu pokaždé povede, nebo se tam prostě nějak proplete a vždycky toho soupeře nějak dostane na lopatky, jakože se na to strašně hezky kouká. Co to je za váhu? 7-4 byl. Až to mě zajímalo. Tak nějaký těžší, jo. Je to nad 70 kg. Takže koukáš na borce, nekoukáš na zápasnice, jo? Moc ne. Je v něčem jiný ten ženský zápas a chlapský? Jo, tam je obrovský rozdíl. To... Nebo já to rozvinu. A, že ten ženský mi přijde takový jako víc agresivnější. Jestli ní máš. Jo, máte to taky tak? No, a že není tolik technicky. Takže jak, když se dívám na zápas, tak se dívám spíš jako na ty chlapské utkání. Přebíráte nějaký techniky z juda? Protože kolikrát vidím ve wrestlingu, že se nějaký judo hod dá použít, tak... Jo, nebo to, jako ne, jsem to tam... je z juda, to ne. To jsem tam, jo, třeba ty podkopy, to oni mají vychytaný, no. Ale oni se většinou toho nějak drží za to kimono, což my nemáme, ale ty podkopy děláme taky hodně. A u nás taky znám docela dost zápasnic, který předtím dělali judo a docela z toho těží, že ty podkopy tam dělají hodně. Yeah. Ale to je asi tak všechno, no, akorát ty podkopy. Jinak je to taky dost rozdílný sport. OK. Hele, ještě se vrátím k Ryu, kde Lukáš Krpálek vyhrál zlato. A já, jak znám judisty, tak ty kluci jako umějí oslavovat, že umějí se radovat takhle z nějakého úspěchu. Vyklop nám něco. Tak byli jste tam společně, ne? Jako judo, wrestling mají k sobě celkem blízko, to znamená, že jste asi museli slavit takhle nějak spolu. Ne? Ne, my jsme spolu neslavili, protože nevím přesně, kdy jako on to vyhrál, ale já jsem tam... V Riu. No jo, jasně, ale nevím jako který den, ale já jsem tam letěla úplně tím posledním letem, takže jsme se tam úplně jako minuli. A když on slavil výhru, tak já jsem tam zrovna nějak jako přilítala a musela jsem dělat 6 kg váhy, takže jsem s ním vůbec neslavila. Já jsem to pak, jako u mě nebylo co slavit, jo, protože já jsem to projela, ale takový to pití na žel, tak to jsem měla potom až jako s vodákama na letišti. No. To je taky, když jste se vraceli, když jsme se vraceli, to je tak všechno, jako jinak nějaký... Já jsem chtěl na ně něco to. To bohužel nic nemám. No, tak musíme někoho jiného, kdo tam zažil to. OK, šel bych dál. Pojďme dál. Pojďme jak MMA. Co ty a MMA? Sleduješ MMAko? Sleduju občas, ale... Kdo je tvůj oblíbený zápasník, kromě Kvapy s Kinslem? Tak to teď musím zapřemýšlet, protože to jsem chtěla říct. Jirka Procházka. Jirka Procházka nebo Mahmuradov. Nebo Lucka, když se bavím o ženským. Ne, o ženským se nebavím. Dobře, tak jenom o chlapech, jo. Tak Jirka a Mach, no. OK. Sleduješ teda MMAko? Jsem tam, jo. Jako nejsem úplně expert na to, ale spíš tak okrajově to sleduju. Když zápasí někdo, koho znám, tak to sleduju, ale jinak tolik ne. Na Octagon jsem taky koukala. Ale jinak, že bych měla plně přehled v tom, tak to taky říct nedá. Tak Conora znáš, ne? Conora znám, jo. Dobrý. Vím, který to je. No a co, a lákalo by tě to, MMAko? Asi ani ne, já podle mě na to nejsem dost tvrdá, jakože bych nedokázala dostávat rány a ještě víc bych nezvládala je rozdávat. Jakože jsem to. Můžeme to vyzkoušet, já ti dám a jednu dáš Kvapu. Tak jo. Fakt? Můžu? Pojď. Kam? Radši ne, bys mě vypl. Ne. No, tak tady tohle mě úplně nedělá dobře, takže si myslím, že bych se na to úplně nehodila. Že byly tam nějaké nabídky, že mě lidi k tomu docela často překecávali, že tam bych to měla lepší podmínky a větší popularita. Ale mě to jako tolik neláká. No, myslím si, že na to úplně nemám tu povahu. Já myslím, že vlastně od vás z Olympu Artur Omarov teď on koketuje s tím, že bude přecházet do MMAka. No, nějak se tam s tím koketuje, k tomu by ti řekl on asi více, jako nechce mluvit za něj. A vím, že i trénuje, ne, u Andrého? Jo, on tam jako dělá trenéra. A ty jsi zkoušela už nějaký MMA trénink třeba? Neskoušela. Ne? Ne, jako byla jsem...
Já jsem jednou v gymu si zatrénovat, ale tam zrovna měli zápasnický trénink, že jo, takže to se asi ani nepočítá. A počkej, kde jsi byla? Gorila? Aha. Jak tam dopadlo? Tak... Poházela si je? Poházela si je, dala si mi to. Tak pár jsem jich tam poházela. Jo. I borců, jo? Konrada, tyhle, ty Konrad tam lítá jak malá holka, že jo? S tím se zrovna nezápasila. Ty nech toho. Ne. Tak s tím si zápasila. Já nevím, tam jméno. Já nevím, jak se jmenuje. Vysyp to. S tím připadám jako výsluchu. Ne, já si nepamatuju, jak se ti kluci jmenují. OK, to nevadí. Tak ti nedali moc zabrat, když se nepamatuješ. Jo, vždycky si pamatuješ toho, kdo ti jako dal školu. Já si jako moc nepamatuju jako holky, které jsem porazila, ale ty, co mě jako dali nějak sadu, tak to si pamatuju. Přesně. No, ale k vám nahodem chodí MMA zápasníci trénovat, co tak vím, že? Občas chodí, no. Co bys řekla, jako v čem jsou dobří, v čem jsou špatní? MMA zápasníci všeobecně. Co jim chybí? Je jako vidět, že nemají tu průpravu, že třeba začínali později, když je to někdo, kdo dělá MMA, ale přišel z jiného sportu, že předtím dělá něco, tak jako je to dobrý, ale když někdo začne dělat rovnou MMA a nemá tam žádnou průpravu z nějakého sportu, jako je zápas nebo judo, nebo třeba nějaká gymnastika, tak je to strašně znát. Takže jsou to dřeváci nebo... Že to jsou dřeváci trošku, no, ale to zase jako já nechci házet do jednoho pytle. Dost o Konrádoj. Zlej. Ne, tak já s Konrádem se známe, to je kámoš, takže doufám, že si to nevyloží osobně, když jo, tak ho kvápa zbije. S jednou rukou. No, to jo. Hodně často tě vlastně vídám s Luckou Pudilovou. Uh-huh. S tou trénuješ často, nebo to jen tak jako vypadá? Poslední dobou docela často. Jakože tak třeba dvakrát, třikrát týdně. Pojď tam něco říct. No, co by tě zajímalo? Ona dělá MMA, to znamená, mm-hmm. že jako k tomu wrestlingu to má celkem jakoby vzdáleně, ale mm-hmm. zajímá mě, proč jako trénujete zrovna spolu? Nemáš tady dost jako ze zápasu sparingy, nebo... Nemám právě vůbec, já ve své váze, tak v Česku vlastně nikoho nemám. A ta Lucka je ke mně tak docela blízko váhově, ona má o něco méně teda, ale je ke mně tak asi nejblíž a mám prostě někoho, s kým se můžu porovat. Mm-hmm. Ona sice dělá to MMA, což je dost odlišný, ale můžeme si spolu pozápasit a ona prostě toho dost vydrží, je taková rvavá, takže se s ní může rvat docela dlouho, což je jako super, můžu si spoustu věcí s ní vyzkoušet a ona se mnou může jí pomoct s nějakýma zápasnickýma technikama, takže si takhle jako vypomáháme. Mm-hmm. Což je super. Co jako vždycky jsem na Luce vyzdvihoval, je ta je jako vůle, že ona opravdu dokáže furt šlapat, furt tlačit, i když je vidět, že je unavená, tak prostě furt tam má ten morál, jo. Jako... Tak to má extrémní, no, ona je jak pitbull, to je jako super, to se mi taky na ní líbí. Hmm. Že to není takový, jako někteří, že prostě už na tréninku po několika mi toho, že a mě se nechce, mě to bolí. Už jsi byla s kvápou někdy na tréninku? Jsi fakt zlej. Dneska jedeš. No... Hele, a to? Viděla jsi její poslední zápas? To jsem viděla, no. To jsem se koukala. Co na to říkáš? Protože tam prohrála především na takedowny, tak si ji moc dobře nepřipravila. Jo, no. To úplně nevyšlo, no. Oni mě tam jí zmiňovali a naštěstí řekli Adéla Slezáčková, tak si říkám, tak to není na mě dobrý. Ale tam bylo vidět, že ta psychika tam úplně nebyla dobrá. Jako bylo mě to fakt líto, protože normálně, když spolu trénujeme, tak tu obranu má jako dobrou, ale prostě tam to bylo celý nějak špatně. No. Úplně se to nepovedlo. A jako věřím tomu, že to byla pro ní strašně těžká pozice, protože ona jako... bývalá zápasnice v UFC, tak tam byla jako na takové pozici a mohla tím jenom ztratit. Tak a ještě ty pravidla, jak byly změněny, tak to pro ní nebylo úplně ideální. Prostě to celé nesedlo, no, to se stane. To mě bylo fakt líto. No. Jasně, to jsme u toho tlaku, kdy prostě no. To bylo vidět vlastně už při tom nástupu, nebyla jako ve svý kůži. Jo, jako ono je to často vidět, když vidíš nastupovat ty bojovníky, tak
už jenom z toho, jak nastupuju, tak můžeš docela odhadnout, kdo vyhraje. Mm-hmm. Jak kdo nastupuje. Mně se třeba strašně líbí, jak Krpálek nastupuje. Ten vždycky nastupuje úplně tak, má rozpřažený ty ruce a jde tam strašně jako sebevědomě. Že je vidět, že to tam prostě jde vyhrát. Mm-hmm. Co jsi vlastně říkala na výkon Terky Bledý? Nelákalo by tě si s ní zatrénovat? Jo, tak jako já bych si s ní zatrénovala. Jakože, do klece bych s ní nešla, abych nešla do klece s nikým. To mě jako neláká, ale... S babou bys mohla, to je v pohodě. Tak jo, tak... Jak toho? Ale ty takedowny, jak říkáte, tak to měla jako moc hezký. To jsem ocenila, no. A to je jako mi přijde taková podobná povaha, taky takový zabejčený pitbull, že bylo vidět, že kolikrát to tam prostě urve jako na prase, na sílu, že prostě jo, že se s tím chce jako popasovat. A tak i to do wrestlingu patří, ne? To urvat na prasáka. No jasně, jo. No, jasně. Hele, a ty Luce, tu čeká teďka zápas, nevím, teďka si nepamatuju kde, ale vím, že to má být za nedlouho. V Dobříši. Já jsem si to myslel, chtěl jsem to říkat na nás. Jak je připravená Lucka? Jo, já si myslím, že je docela dobře. Jo. A v hlavě? V hlavě si myslím, že je taky dobrý. Jakože je to určitě lepší než tehdy, že teď je podle mě na to dobře připravená. Že to zvládne, doufám. Dobře. Tak bych jí to přála. No, to mi taky. To mi taky. Pojďme dál, Kvapo. Pojďme dál. Co ty a volný čas? Volný čas. No. Teď ho mám docela dost. Tak máš tu udržovací fázi, tak je to lepší. Tak ve volným čase jsem hodně s kamarádama. OK. Hodně třeba čtu. Čteš, jo? K tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme, dobře. Ty trénuješ v Praze na Olympu, ale tak nějak jako slyším, že to není úplně pražský přízvuk, tohle to, co máš. To je čistý brněnský, no. To znamená, že v Praze bydlíš nebo přejíždíš z Brna Praha? No, já v Praze bydlím přímo tam jako v tom centru na Olympu a víkendy jezdím dost do Brna, protože většinu kamarádů a rodinu tak mám v Brně, takže jsem většinu těch víkendů v Brně, no. Kde je líp, v Brně nebo v Praze? Tak to je těžká otázka, no, jako oboje má něco do sebe. Brno je samozřejmě pro mě taková srdcovka, že je to prostě moje město, ale v té Praze se mě líbí a hlavně tam mám jako dobrý tréninkový podmínky, že mám hnedka prostě halu přímo jako asi 100 metrů od té naší ubytovny a je tam prostě dobrý prostředí pro trénování, když to v tom Brně, bych se prostě nedonutila. A když jsem trénovala v Brně, tak vždycky jsem si našla nějakou jinou zábavu a tisíc důvodů, proč nejít na ten trénink. A když to, jak jsem v Praze, přímo v tom centru sportu, tak tam už si to jako nedovolím, no, že bych to nějak tak jako... Co tvoje koníčky? No... Tak kromě toho čtení, jak už jsem zmiňovala, tak ráda hraju na kytaru. Jako není to nějaký vysoký level, ale ráda si tak jako občas zahraju. Potom, co bych řekla, jako svoje koníčky. Docela ráda vařím. A fakt, jo? Jo, docela jo, mě to baví. Co můžeš uvařit? Takový majstrštyk. Majstrštyk. Já nejradši dělám boloňský špagety. Že jako s tou omáčkou jsem, s tou omáčkou jsem schopná jako se dělat tak 4 hodiny. Protože to se musí vařit dlouho, no jasně. OK. To znamená, že kdybys pozvala Kvapu na rande, tak mu uvaříš boloňský špagety, jo? Ano. Teda jako to, záleží... Chytal, tak záleží... Moc jako nezaujala. Ne, to se ti nelíbí, jo? Ne, budu se těšit. Jaký by byl desert? Desert, já ty deserty moc neumím zase. Jako moc péct neumím, protože já hodně vařím tak jako od oka, že si to tam hážu tak jako podle sebe. A ty desert... Už radši na jeden nejkvapo. Radši ono. Já bych tomu šanci dal. Ne, cheesecake docela umím, ten se mě jednou docela povedl. Není to úplně můj obor, ale něco bych ti někoho uvařil. To zvládla třeba. No, a co sociální sítě? Tak snažím se tam nějak prezentovat, snažím se tam hlavně zpropagovat ten zápas. Většinu příspěvku, co tam hážu, tak je právě z tréninku nebo ze závodu.
A nejvíc jsem asi aktivní právě na tom Instači a občas ten Facebook, ten už nejedu jako tolik, ale taky tam jsem tam něco dám. Tam jsou všem dinosauři. No právě, no. A baví tě ten Instagram? A docela jo. A baví tě vždycky, nebo ses to naučila? Asi jsem se to naučila, jako moc jsem to neprožívala, jak byla ta, ta největší vlna, tak tu jsem zaspala. A pak jsem se s tím nějak naučila pracovat a snažím se tam být nějak aktivní, hlavně abych ten zápas nějak dostala do povědomí. Já jsem koukal, že vlastně zápasníci nejsou zase moc jako aktivní přes ty sociální sítě. Nebo? Moc ne, no. Proč? Jako jak do, to zase záleží na každým, ale čím to je, tak to ti úplně neřeknu. To je jako možnost, jak ten sport zpropagovat a udělat. No, jako, jasně, no. To je ta možnost je. Jako. Jak přitáhnout ty děcka, který jsou jako online denně na těch telefonech a na těch YouTubech a vy to takhle na to jako kašlete. To znamená, že vám o to za stolik nejde. Teda to by jo, že jo, tak to jde. Jo, ty se snažíš. Tak já to vytknu s svým kolegům, ať se snaží víc. OK. Je to jedno, víc pozornosti pro MMA, že jo. Vy máte dost. Nikdy není dost. OK. Tak jo, tak to je asi vše, co jsme chtěli probrat, je tak, Patriku? Není, protože máme tady dvě pravidelné rubriky na závěr. Knihu a lifehack. Dobře. Ale říkal jsi, že čteš, tak nám naházej nějaký tipy na knížky. Docela jo. Takže nejradši mám asi Na východ od ráje, Steinbecka. To je asi moje nejoblíbenější knížka. A jinak prostě mám nejradši povídky od Hrabala, to jedu jako furt dokola. Mám hodně ráda Johna Irvinga, protože je to bývalý zápasník a ten zápas tam jako docela často napasuje a ty jeho příběhy mě baví. Tak to jsou tak moji tři jako oblíbení autoři, to jedu hodně. A takový ty seberozvojový to mě moc nebaví, protože mě to pak přijde, že je to všechno na stejný brdo, tak to si moc nejedu, takže si jedu spíš jako tady tu beletrie, nějakou tu světovou klasiku. No. OK. A lifehack? Něco, co ti zpříjemňuje, zkvalitňuje život? Co bys nám doporučila? No. Klidně do tréninku by mohlo být. Jo. Tak počkej, já si popřemýšlím nad tím. Jednu tréninku, jednu do života. A já bych řekla takovou jako univerzální radu, která jako není vůbec jako nějaká překvapivá nebo neotřelá, ale je to prostě dostatek spánku. To ti udělá... Tady měli. Kdo to říkal? Všichni. Kecáš. Fakt. Nekecej, já jsem viděla pár dílů, abych se přesvědčila o tom, jestli jste zlý nebo ne. A nikdo to tam neříkal. Takže dostatek spánku. Viděla jste až do konce? Jo. To říkají všichni na konci až. No, však jo, já jsem to viděla všechno. Dobrý, tak jsem tě zkoušel. Kolik spíš hodin denně teda? No, snažím se tam mít těch 8, ale občas se mi to nepovede, ale mám obrovskou výhodu v tom, že jsem zaměstnaná pod ministerstvem vnitra a nemusím mít žádnou práci, takže prostě jenom trénu a jezdím na soustředění a závodím, takže mám čas mezi tréninkama na ty šlofíčky, že se nikam nemusím hnát a strašně mě to jako pomáhá. Že ten spánek vlastně jako ničím nenahradíš. Je to tak? Souhlasím. To je takový ultimátní lifehack. Co? Vidím to stejně. Dobře, děkujem ti, že jsi dorazila. Děkujeme. Já děkuji za pozvání. A vám, vážení televizní diváci a diváci u YouTube a posluchači u podcastových aplikací, děkujeme za shlédnutí, za pozornost a budeme se těšit zase někdy příště. Mějte se, ahoj. Ahoj. Ahoj.